Dělej. Máš málo času. A málo času. Že nemáš 2 kila. Stopuje si to někdo? Ty máš na tom, ne? Nemáš to asi ty. To je extrémista. Jaký to je? Žhubu, Přes stoleč. To je na mě. Vůbec. Čas. Kolik? Máš jenom minutu, nebo ani ne? A dobrý. Prodloužíme to na 2 minuty. Já bych to taky dal, protože jako to Tak jo. se nedá. Mám jen tu za 100. Jo. Držte ho. Čem to dáš, vole? Máš na něj noc, dělá větší a větší lajmy. Hele. Ej, všichni věci. Ticha! Vypukanej. Tak mám plný dírky, vole. Můžu? Jo. Dělej ale, Mám dělej. 100. Ne, dobrý. Tak mu dáme ještě 10 sekund, protože smrkal. Jo. No, tak to je vteřin. A 1, teď. Do kolika? Štěpáne, kolik na to má času? 10 sekund. Ty vole, dělej. Ne, tak ale teď si přidáváme za to smrkání. Jo, to smrkání se přidáváme. Nedáš, vole, nedáš. 5 sekund. 3, 2, 1, stop.